Od 1. října mohou lidé v Karlovarském kraji využít pro cestování ve všech druzích veřejné osobní dopravy dle potřeby in kartu českých drah, karlovarskou kartu i plzeňskou kartu. Systém IDOC připravil ve spolupráci s dopravci Karlovarský kraj. V regionu platí celkem 22 tarifních zón. Výhodou je, že cena jízdenky v rámci jedné zóny je stejná bez ohledu na délku jízdy nebo počet jízd a přestupů v rámci časové platnosti jízdenky. Tak zóny se vytvářely s ohledem vlastně na to, jak vypadá kraj, jak cestující potřebují vlastně se pohybovat mezi jednotlivými, jednotlivými lokalitami a to se neustále přizpůsobuje a také samozřejmě tam, kde jací dopravci jezdí. Ten systém je plně rozvinut, tato karta je jako nosič vlastně jízdního dokladu nebo jízdních dokladů podle toho, jak si je tam cestují. Nahraje, tak bude mít do budoucna další funkce, které neustále budeme rozvíjet a budeme je, budeme je přidávat tak, aby ten komfort cestování byl lepší a lepší. Pro držitele jmenovaných tří karet se nic nemění. Systém funguje jako nadstavba stávajícího funkčního řešení. V podstatě si pouze nabijete na těch předprodejních místech ten daný kupon nebo tarif, který je pro vás zajímavý a následně sednete do toho daného dopravního prostředku a budete si užívat té cesty. Ten systém současně funguje na všech našich meziměstských linkách, to znamená na autobusech, které vyjíždějí mimo město Karlovy Vary. A na městských autobusech tento systém v podstatě ladíme společně s Českými drahami a Karlovarským krajem, protože to řešení vyžaduje poměrně masivní zásah do toho softwarového systému jako takového. A předpokládám, že to ve velice krátké době dotáhneme do úspěšného konce. Naopak, čipové karty dopravců autobusy Karlovy Vary a Ligneta, které jako nosiče jízdenek IDOC slouží dosud, zůstávají prozatím v platnosti pouze u dopravce, který je vydal. Výrazně se zvětšuje rozsah distribuční sítě jízdenek IDOC. Jízdenky na čipové karty lze nabít na všech pokladnách Českých drah a u průvodčích ve vlacích Českých drah a v přepravní kanceláři dopravního podniku v Karlových Varech v Zérově ulici. Veškeré podrobnosti, včetně map, tarifních cen, aktuálních zpráv a dalších užitečných informací, najdete na internetové adrese idok.info.